Zdravím všechny vlky a vlky z vás vlk.cz a tuto bylo taky jakový info no co bych vám řekl. Tu info to bude takový, že já budu natáčet na Minecraft míň, protože hraju na mobilu a na mobilu je fakt hodně málo věcí co dělat. A jinak v tutom nedru, no ne v tutom, já udělám potom to nějak napodobím, až budu mít počítač, udělám server, protože jsem zjistil, že na mobil udělat server, tak to jde jenom do 10 lidem, že můžou. No to je špatný. Jinak v tutom, ne v tutom, ale tady v nedru se můžu používat TNT a pasti. No vlastně pasti můžou být i v normálním světě, ale jenom u bytu. Tady pak, no, to se potom dozvíte, asi vám to došlo, ale to se dozvíte, až budu mít počítač, tak bude lepší grafika. No, nebo bude stejná. Budu mít rozhodně lepší mikrofon. Ještě, co bych řekl, no. Lepší mikrofon. Lepší klávesnici. Lepší, no, vlastně. Počítač. Oslovač. Dobrý. To je ten normální svět. Asi se ptáte, jak jsem dělal ty hlavy a to je přes jeden komand. On vám to dá vajíčko, já si teď nespomenu na ten komand. No. Jsem to tady trochu změnil od minule. A furt tady toto bude takový pro nás majitele a zakladatele a vy můžete být třeba tady hnedka zatím. No ale až bude server, takže nečekejte, že bude hned a já se s vámi rozloučím, takže dejte like, dejte odběr, napište komentář. Koukněte se na můj druhý kanál vlk.cz Games. A řekl jsem dejte odběr? Tak zatím čus!